adoptovaný chlapec. Já už nejsem Janoušek. Od čerejška se jmenuju Josef Marek. Se těší ze své nové rodiny. No, mami. Brzy však bude mít sourozence. Počkej, taky si užiješ. Jen co se to narodí. A tím se všechno změní. Tak co tomu říkáš? Kde máš radost? Ale mám velkou. Chlapci přece nepláčou. V neděli ve 14.55 na Joy Family.